Ahoj, v dnešním videu se ponoříme do světa Harryho Pottera, protože si ukážeme hru Harry Potter – Boj o bradavice. Jedná se o kooperativní karetní hru pro 2 až 4 hráče. My si ji ale zahrajeme solo, protože v podstatě každou kooperativní hru lze hrát i solo tak, že jednoduše hrajete za 2 postavy. Tak si to nyní ukážeme. Pojďme na to připravit. Pozor, hrajem! Příprava hry je velmi jednoduchá. Nejdříve si rozložíme herní desku. Je to výhoda této hry, že ta příprava je opravdu jednoduchá a poměrně rychlá. Tak, připravíme si takto desku hry. Tak, koukneme, co tady je dál. Pravidla potřebovat nebudeme. A následně si vybereme, jaký rok chceme hrát. Je to tak, obecně platí, že čím menší rok, tím jednodušší hra. Ty první 2 roky slouží k tomu, abyste se s tou hrou seznámili. A i v pravidlech je napsáno, že pokud jste zkušený hráč, můžete začít rovnou 3. rokem. Vy postupně, jak jdete rok od roku dál a dál, tak ty karty se vám spojují, karty z různých balíčků se spojí a máte čím dál větší výběr karet. My v této ukázkové hře začneme rokem 1, takže si vytáhneme pouze balíček, krabičku pro rok 1, pro první rok. A dále budeme potřebovat 2 desky hráčů, na kterých se ukazuje, označuje aktuální stav zdraví a kam se umisťují žetony útoku a vlivu. A zbylé 2 destičky můžeme dát stranou. Určitě budeme potřebovat 2 ukazatele zdraví, tedy 2 žetony srdíček. A budeme potřebovat tyto kovové ukazatele. Tyhle srdíčka potřebovat nebudeme, ale budeme potřebovat tyto ukazatele nepřátel, které nám obsazují dané lokace. Ty dáme vedle hrací desky. A určitě si potřebujeme vytvořit zásobu žetonů útoku a také zásobu žetonů vlivu. To je z této krabice vše. Krabičky dalších let necháme v krabici a tyto rozdělovníky ve hře k ničemu neslouží, ty pomáhají hru držet uspořádanou v krabici, takže zbytek můžeme odložit. Tak, připravíme si tyto destičky, já je dám třeba sem. Snad tam bude vše vidět. A na desky hráčů umístíme žetony srdce ukazatel zdraví na 10, protože začínáme s plným počtem. Jinak v této solo hře si vyberu 2 postavy, za které budu hrát, jako kdyby hráli 2 hráči. Vybalíme obsah krabičky z prvního roku, ve které máme několik odlišných karet. Nejprve zde máme, můžeme si ukázat tyto karty černé magie. Karty černé magie zamícháme.
Tak a umístíme je zde na toto pole a postupně je budeme vykládat sem. Následně máme zde karty nepřátel. V prvním roce máme nepřátelé Draco Malfoje, Kreba a Goyla, Quirrella a to je všechno. Zřejmě. Takže tři nepřátelé, které musíme během prvního roku porazit. Nepřátelé zamícháme. A umístíme zde na toto pole. Pak zde máme karty lokací, to jsou tyto zelené. Pro první rok se jedná o dvě karty, zrcadlo z Edisedu a příčnou ulici. A tyto karty umístíme na sebe tak, jak je napsáno zde v pravém horním rohu, takže do spod dáme druhou kartu ze dvou a nahoru první ze dvou. A umístíme tyto karty lokace na horní levé pole. Tak. Kromě karty lokací tu máme ještě karty postav. Máme tady Hermionu, Rona, Harryho a Neville a my si musíme vybrat dvě postavy, za které budeme hrát. Můžete si je vybrat, jak chcete, já je takhle zamíchám a náhodné dvě vyberu. Vezmu třeba tuto uprostřed a tuto krajní. Tyto dvě potřebovat nebudem a dám je stranou. Vylosoval jsem si tedy Harryho a Neville. Takže já mám Harryho a Neville. Tohle posunu dolů. Tak Harry bude třeba nahoře. Neville dám dolů. A k těm postavám, každé postavě přiřadím tuto kartu průběhu tahu. Ty jsou všechny stejné. A je to v podstatě lama karta, kde je sepsaný celý tah. Celý tah, který proběhne. Který každý hráč zahraje. A to dám takhle vedle. Vedle té karty postavy. Zase mě zbyly dvě karty. To, kdyby hráli čtyři hráči, ty můžu zahodit, protože nejsou potřeba. Nyní se dostáváme už k bradavickým kartám, se kterými se hraje. Mám tady takové univerzální bradavické karty a mám tady karty jednotlivých hráčů, které mají tady dole napsané, které postavě patří. Já mám Harryho a Neville, takže já můžu vyřadit karty Rona i Hermiony. Tak, ty můžu vyřadit, ty potřebovat nebudu. A mělo by mě zbýt 10 karet pro Harryho a 10 karet pro Neville. Tak, tady jsou karty Harryho. Je jich 10. Takže tyto karty zamíchám. A umístím je na levou stranu desky hráče u Harryho, kde je dobírací balíček. To samé udělám s Nevillovými kartami, jenom zkontroluji, jestli jich je opravdu 10. Jo, máme jich 10, všechny jsou Nevillovy, takže karty zase zamíchám. A umístím opět na levou stranu Nevillovy desky hráče. Poslední, co mi tady zbylo, je univerzální balíček bradavických karet, které jsou společné pro všechny. Tady dole není napsané žádné jméno a je to vlastně takový ten balíček karet, se kterým se bude hrát, o tyto karty budeme obohacovat ten náš základní balíček a tím si ho vylepšovat.
abychom porazili nepřátele. Univerzální bradavické karty zamícháme. A tento dobírací balíček se umístí sem nahoru. A zde na tyto pole se umístí 6 karet. Následně si každý z hrdinů, každá postava lízne ze svého dobíracího balíčku 5 karet. Takže takhle máme 5 karet pro Harryho a 5 karet pro Nevilla. A tím máme hru připravenou. Tady ještě srovnám ty žetony nepřátel. A můžeme si jít rychle vysvětlit stručně pravidla. Ještě než se pustím do vysvětlování pravidel, otočím tady nepřítele, protože to jsme zapomněli udělat v přípravě hry. Otočíme prvního nepřítele, kterým je v tomto případě Draco Malfoy. V prvním roce čelíte současně pouze jednomu nepříteli, ale čím jste v té hře dál, hrajete vyšší a vyšší ročník, tak můžete mít současně vyložené třeba i dva nebo i tři nepřátele. Nás tady v tomto prvním kole, v tomto prvním roce bude ohrožovat vždy pouze jeden nepřítel. Tak. Cílem hry je porazit všechny tyto nepřátele. Máme v tomto prvním roce tři nepřátele. A my je musíme porazit dříve, než nám ovládnou tyto dvě lokace. Máme tady dvě lokace, Příčnou ulici a Zrcadlo z Edisedu, a nepřátelé se tyto lokace snaží pomocí umisťováním těchto žetonů nepřátel, tak se je snaží obsadit. Pokud se jim to podaří, tak vyhrávají hru a my prohráváme. Hra se hraje klasickým deckbuildingovým způsobem. To znamená, že my máme nějaký základní balíček karet, každá postava má nějaké své karty, které se pomocí nákupu těchto karet, kouzel a spojenců a předmětů snaží se vylepšit svůj balíček a efektivně používat karty tak, aby porazili nepřátele. Jak jsem říkal, karty zde ve hře Harry Potter boj o bradavice můžou být trojího druhu. Můžou to být kouzla, spojenci nebo předměty. Kouzla jsou červená, předměty jsou žluté karty a spojenci jsou modré karty. Každý hráč nebo každá postava, v tomto případě hráč jsem jenom já, ale kdyby hráli dva hráči, tak každý hráč odehraje svůj tah, který se skládá z celkem 4 fází. V první fázi se odhalí a vyhodnotí karta černé magie. To je tato karta, ta se vždy otočí, vyhodnotí se její efekt. Následně ve druhé fázi se vyhodnotí efekt nepřítele, který je aktuálně vyložený, tedy této karty. A ve třetí fázi každý hráč hraje své bradavické karty. To znamená, získává tyto žetony vlivu, získává tyto žetony útoku a léčí svá zranění a tak dále. Samozřejmě součástí třetí fáze, kromě hraní těch bradavických karet, je také umisťování žetonu útoku danému nepříteli. My toho nepřítele porazíme tak, že k němu dáme tolik žetonů útoku, kolik má tady životů. Jakmile nepřítele porazíme, dostaneme odměnu, která je napsaná tady dole. Takhle je karta nepřítele, zde je počet životů nepřítele,
To znamená, kolik žetonů útoku musíme mu dát. A zde, pokud ho porazíme, odměna, kterou si vezmeme, nebo která nám nějak pomůže. V tomto případě odeber z lokace jeden žeton nepřítele. To znamená tento kovový žeton s lebkou. Po odehrání nebo zahrání všech možných karet, které chceme nebo můžeme zahrát a umístění žetonů, přichází poslední fáze ukončení tahu, kde se odloží všechny zbývající karty z ruky a že pokud nám zbyly nějaké žetony vlivu nebo útoku, které jsme nepoužili, tak ty se také musí odhodit. Hráč tedy na konci svého tahu odloží vše, co má, a do dalšího tahu si nic nepřenáší. To znamená, že ideální je zahrát všechny své karty, co máme, a umístit všechny žetony, abychom zbytečně nepřicházeli o žádné karty a žetony. Takto se hráči střídají až do té doby, dokud buď nevyhrají, nebo neprohrají. Pokud některý hráč koupí kartu z této nabídky, 6 bradavických karet, cena karet je uvedena v pravém dolním rohu, je to tady například ta 4, a tyto bradavické karty se kupují pomocí těchto žetonů vlivu. K tomu tedy slouží tyto žetony. Pokud hráč nakoupí nějaké karty z této nabídky, tak ve fázi ukončení tahu doplní nabídku zase do 6 karet. Umístí odsud z dobíracího balíčku nové karty na uvolněná místa. Pokud se stane, že hráč, který na konci svého tahu musí dobrat 5 nových karet tady z tohoto dobíracího balíčku, pokud se stane, že zde 5 karet není, vezme se odhazovací balíček, který se bude tvořit na pravé straně hráčské desky, ten se zamíchá, otočí se lícem dolů a umístí se jako nový dobírací balíček. Z toho si následně hráč nebo postava dobere tak, aby měla v ruce připravených 5 karet na další svůj tah. To si myslím, že je asi k pravidlům vše. Přemýšlím, ještě v té fázi ukončení tahu se také zkontroluje, zda nebyla náhodou ovládnuta lokace. Pokud ano, tak se ta karta ovládnuté lokace odloží a nepřátelé budou obsazovat druhou lokaci. Samozřejmě, pokud dojde k poražení nepřítele, tak se vyloží nový nepřítel. Tak jo, to si myslím, že k pravidlům stačí. Jak jsem říkal, je to poměrně jednoduchá a rychlá hra. Já bych řekl skoro vstupní. Pokud máte někoho, kdo hry nehraje, klidně si to s ním zahrajte. Zahrajte opravdu, to není nic složitého. Tak jo, tak pojďme se dát do hry. Tak, ještě než se pustíme do samotné hry, tak jsem si uvědomil, že jsem zapomněl říct, co se stane, když klesne počet životů nějaké postavy až na nulu, tedy na omráčení. V této hře je dobré, že pokud ztratíte všechny životy, tak neumíráte. Provede se pouze postup, který je uvedený zde dole na desce hráče. Tedy, že se všechny žetony odhodí a dále ta postava, která je omráčená, tak odhodí polovinu karet ze své ruky. Na lokaci se přidá jeden žeton nepřátel, tedy sem, tento žeton se přidá sem, a na konci tahu toho hrdiny, který je omráčen, tak se vrátí, že ukazatel zdraví na 10 a do příštího tahu má hrdina plný počet životů.
Během omráčení nelze získávat ani ztrácet další životy. Takže pokud nějaký efekt karet umožní získat životy nebo ztratit, tak na omráčeného hrdiny se to netýká. Tak to je takové doplnění k pravidlům, které jsem zapomněl zmínit, a teď už můžeme začít hrát. Uděláme to tak, že prvním, kdo bude hrát, bude Harry Potter, protože ho mám tady nahoře, tak půjdeme od hora dolů. Tak, v první fázi já si takhle vezmu do ruky jeho karty. On má tady tři kouzla a Lohomora, které nám slouží k získávání žetonů vlivu. Pak je tady Kůlový blesk, Koště a Hedvika. Ale karty ještě teď nepotřebujeme, pojďme postupně. První fáze odhalíme a vyhodnotíme kartu Černé magie. To je tato karta. Tak, odhalíme kartu Černé magie a je tu událost zkamenění. To znamená, která říká, každý hrdina ztratí jeden život a do konce tohoto tahu nemůže dobírat karty. Jo, takže každý hrdina ztratí jeden život. Takže Harry Potter ztratí jeden život a i Neville ztratí jeden život. Ve druhé fázi vyhodnotíme schopnosti nepřátel. Nepřítele zde máme Draco Malfoje, který způsobuje, že vždy, když je k lokaci přidán žeton nepřátel, tedy tento žeton sem, ztratí aktivní hrdina dva životy. To zatím jsem žádný žeton přidán nebyl, takže tato schopnost nebo tento efekt se nevyhodnocuje. Nyní už přicházíme k fázi 3, kde budeme hrát bradavické karty a provádět akce hrdiny. Tak, já tady mám tři kouzla a Lohomora. Za každé získám jeden žeton vlivu. Tak, já zahraju takhle tři a Lohomory. A získám takhle 1, 2, 3 žetony vlivu pro Harryho. Pak tu mám Kulový blesk, který mě umožní získat jeden žeton útoku a pokud v tomto tahu porazím nepřítele, získám navíc jeden žeton vlivu. No, nepřítele asi neporazím, ale Kulový blesk přesto zahraju a získám jeden žeton útoku, který si dám zde na desce hráčů, jsou přímo tady taková místa, kam se dané žetony, kde se ukládají. A poslední kartu mám v ruce spojence Hedviku, která říká, že můžu vybrat jednou buď získat jeden žeton útoku, nebo dva životy. Dva životy by teď byly neefektivní, protože mám jenom jeden, ztratil jsem jenom jeden život, nebo Harry Potter ztratil jeden život. To znamená, že já si vybírám žeton útoku. Tak, žeton útoku. Tyto karty dávám na odkládací balíček. Já to tady tak trochu posunu. A nyní jsem zahrál všechny karty a ještě můžu provádět akce. Tak, já tady umístím tyto dva žetony útoku na Draka Malfoje, dám mu je sem. A následně za tyto tři žetony vlivu koupím, mám tady, tyto kouzla nemůžu, Brumbála jako spojence také ne, protože stojí 8, ale já si můžu koupit kouzlo Reparo, které mě umožní získat buď dva žetony vlivu, nebo si dobrat kartu. A nebo si koupím fanfrpálovou výbavu, která mě umožní získat jeden žeton útoku a jeden život. To mně přijde jako fajn, takže já si za tyto tři žetony vlivu koupím jednu fanfrpálovou výbavu, která, když koupíte odsud kartu, tak se umístí návrh dobíracího balíčku. Návrh odkládacího balíčku. Aspoň myslím, pro jistotu se podívám.
Ano, je to tak. Nakoupené karty se umístí na odkládací balíček. Tak. Tím pádem jsme využili všechno, co lze zahrát. Karty nemáme, žetony žádné taky ne. Tak jdeme do fáze 4 ukončení tahu. To znamená, že zkontrolujeme lokaci, žetony zde nejsou, nepřítele jsme zatím neporazili, takže se v podstatě nic neděje a jediné, co se stane, je, že si Harry Potter dobere nových 5 karet. 1, 2, 3, 4, 5, takže těchto 5 karet má Harry Potter v ruce. A na tah přichází Neville. Tak, první fáze odhalení černé karty černé magie, která říká, aktivní je to událost expulzo, aktivní hrdina ztratí 2 životy. Takže Neville ztratí 2 životy, takže už má jenom 7. Já si ještě uvědomuju. Jo. To bylo správně. Tadyhle jsem zapomněl ještě doložit novou kartu. Tak. Takže Neville ztratil 2 životy. No, vlastnost draka Malfoye, že když je na lokaci přidán, že to nepřátel ztratí aktivní hrdina 2 životy, se nevyhodnotí, protože zatím žádný žeton nebyl přidán. A jdeme do fáze 3 a Neville zahraje karty, které může, a akce, které může. Tak, také má tady tři kouzla Alohomora, takže zahrajeme 3x Alohomora a získáme 3 žetony vlivu. Pak tu má předmět Mandragoru, která umožňuje buď získat jeden žeton útoku, nebo vybrat hrdinu, který získá 2 životy. A pak tu máme také Trevora, který umožňuje buď získat žeton útoku nebo 2 životy. Tak, my určitě jednu kartu použijeme na léčení. Takže já zahraju tady Mandragoru. A vyberu si, že získám 2 životy. Jo, Neville. Já bych mohl třeba i Harrymu přidat, protože zde je napsáno, že můžu vybrat hrdinu, který získá 2 životy, ale Neville vybere sebe a přidá si takhle 2 životy. A pak tu mám Trevora, kterého zahraju a zvolím si, že chci jeden žeton útoku. Takže takhle dostanu žeton útoku. A následně využiju získané žetony. Žeton útoku dám drakovi do zásoby. Jo, tady už vidím, že už tam má 3 žetony, celkem má 6 životů. Takže za chvíli ještě jednou tolik a bude poražen. A za tyto 3 žetony vlivu si koupím asi taky fanfrpálovou výbavu pro Nevilla, protože to je poměrně užitečná věc. Takže koupím fanfrpálovou výbavu a tím je Nevillův tah u konce. S lokací se nic neděje, nepřítele jsme neporazili a nezbývá tedy nic jiného, než doložit novou kartu do nabídky bradavických karet, dobrat si 5 karet pro Nevilla. Takhle má Neville 5 karet. A hraje opět Harry. Takže fáze 1. Vyložíme kartu černé magie. Aktivní událost Flipendo. Aktivní hrdina ztratí 1 život a odloží kartu. Takže Harry ztratí 1 život a musí odložit nějakou kartu. Tak my tady máme 4x Alohomora, což umožňuje získat 1 žeton vlivu. A potom předmět neviditelný plášť, který umožňuje získat žeton vlivu. A potom tady je taková výhoda, že když máme v ruce tuto kartu, každý nepřítel nebo karta černé magie nám způsobí ztrátu maximálně 1 život. V ruce ji máme.
jeden život jsme si ubrali. Takže já tady odložím tady třeba ten neviditelný, no, nebo já odložím tady Alohomora, ono je to jedno, odložím Alohomora. Následně se vyhodnotí vlastnost nepřítele, nebo schopnost, ale zase opět nebyl přidán, že to nepřátel, takže drako nám nic neudělá. Nyní tedy můžu zahrát své bradavické karty. Je to celkem jednoduché, všechny mě umožní získat jeden žeton vlivu. Takže já je zahraju, mám tady celkem 4. Dostanu 4 žetony vlivu. A za ty 4 žetony vlivu si koupím nějakou kartu. Mám tady, vezmeme to od zhoru, Lumos, každý hrdina si dobere kartu. Pak je tu kouzlo Incendio, získám jeden žeton útoku a doberu si kartu. To samé je i tady. A následně tady ještě kouzlo Reparo, že si můžu vybrat, buď získat 2 žetony vlivu, nebo si dobrat kartu. Já si za ty 4 koupím tady to Incendio. Takže zaplatím 4 žetony vlivu, koupím si Incendio. Tak, to bylo všechno, co Harry mohl udělat. Tak, doložíme kartu sem. S lokací se nic neděje. Nepřítel nadále žije. A dobereme si 5 karet. Zde v dobíracím balíčku už žádné karty nejsou, proto se vezme odkládací balíček, který se zamíchá. Stane se z něj dobírací balíček a z toho si vezmeme 5 karet. Takže tohle je 5 karet Harryho. A může hrát Neville, který vyloží novou kartu. Odhalí novou kartu černé magie. Máme tam událost, ten jehož jméno nesmíme vyslovit, která říká, přidej na lokaci jeden žeton nepřátel. Takže dáváme sem jeden žeton nepřátel. A to nyní způsobí, že i Draco Malfoy nám způsobí újmu, protože vždy, když je k lokaci přidán, že to nepřátel, ztratí aktivní hrdina 2 životy. Takže Neville přijde o 2 životy a hraje své karty. Já tady můžu získat 2, 4, 5, 5 žetonů vlivu. Mám tady předmět pamatováček, který říká získej jeden žeton vlivu a pak tady je, pokud tuto kartu odložíš, získej 2 žetony vlivu. To odložení znamená, že bychom tu kartu použili na základě nějakého pokynu nebo nějaké informace, že když odložíme nějakou kartu, tak se něco stane. My kdybychom k tomu odložení karty použili tento pamatováček, tak bychom získali 2 žetony vlivu. Ale neznamená to, že když já ho zahraju, že je jako odložený. Tak to není. To, když ho zahrajeme, tak získáme jenom 1 žeton vlivu. Takže já tady mám 1, 2, 3, 4, 5 žetonů vlivu. Takže to můžu takhle zahrát. Vezmu si 5 žetonů vlivu. Mám tady 3, 4, 5 žetonů vlivu a uvidíme, co koupíme. Na Brumbála stále nemáme. Hodilo by se koupit, utratit všechny, protože jinak o ně přijdeme. Tak já za dva žetony vlivu koupím Wingardium Leviosa, které říká, že získáme jeden žeton vlivu a předměty, které si v tomto tahu pořídíme, můžeme položit na vrch svého dobíracího balíčku. Takže víme, že nám v příštím tahu přijdou. To je docela dobrý, tak za 2. A za tři koupíme. Nemáme vlastně na výběr, máme tady možnost jenom Reparo, takže koupíme Reparo a umístíme ho sem. Jinak
sem se doplňují karty až na konci toho tahu daného hráče, dané postavy, takže jo, proto já už jsem pak měl na výběr jenom z 5 karet, když jsem si kupoval tu druhou kartu. Není to tak, že by se hnedka doplnila karta místo té, co jsem vzal. Tak. To byl Nevillův tah, nic víc udělat nemůže. Takže zkontrolujeme lokaci, tam se nic neděje, zatím jenom jeden žeton, nepřítel žije. Doložíme karty, prodavické karty. A dobereme 5 karet. Neville už v dobíracím balíčku nic nemá, proto zamíchá svůj odkládací balíček. A dobere si 5 karet. A natahuje opět Harry. Takže odhalíme kartu černé magie. Je tu Flipendo. Aktivní hrdina ztratí jeden život a odloží jednu kartu. Takže ztratíme jeden život a odložíme jednu kartu. Já tady odložím Aloho Mora. Jo, například tady je to odložení karty a v případě, kdyby se to stalo Nevillovi a on odložil ten pamatováček, tak by získal ty dva žetony vlivu, jak jsme se bavili před v jeho tahu. Ale kartu odhazoval Harry, takže to se nic neděje. Draco Malfoy nic neudělá, protože nebyl přidán žeton nepřátel na lokaci, takže Harry hraje své karty. Teď se snad trošku pohneme, co se týká útoku na Draka Malfoye. Takže já tady mám, zahraju fanfrpálovou výbavu, která mě umožňuje získat jeden žeton útoku a jeden život. Takže si přidáme život, to je dobrá karta. Zahraju také kulový blesk, který mě umožňuje získat jeden žeton útoku. A kdybych porazil, v tomto kole nepřítele, tak navíc bych získal jeden žeton vlivu. To se mně ale nepovede. A teď tu mám neviditelný plášť a Aloho Mora. Každý mě umožní získat jeden žeton vlivu. Takže já si vezmu 2 žetony vlivu a kouknu se, jestli za ně můžu něco koupit. Jo, mám tady zase možnost koupit to Wingardium Leviosa. Já to udělám, takže utratím tyto 2 žetony vlivu. Koupím si kouzlo Wingardium Leviosa a následně umístím tyto 2 žetony útoku k drakovi. Jo, takže už má 2, 4, 5, takže ještě jeden žeton útoku a bude poražen. To je z Harryho tahu všechno. Doplní se nová bradavická karta. Přišel moudrý klobouk. A s lokací se nic neděje. S nepřítelem taky ne. Dobereme 5 karet. 5 karet. A hraje Neville. Tak Neville odhalí kartu černé magie. Je to Expulso. Aktivní hrdina ztratí 2 životy. Tak, Neville si ubere 2 životy. Draco Malfoy zase nic nedělá, protože nebyl přidán žeton nepřátel na lokaci. A Neville hraje své karty. Jo, teď to vypadá dobře. Protože já tady mám dvakrát Aloho Mora. Hraju dvakrát Aloho Mora. A za ty si koupím, za ty dostanu 2 žetony vlivu. Pak tu mám fanfrpálovou výbavu. Tu zahraju. Takže fanfrpálová výbava mě umožní získat jeden žeton útoku.
A jeden život. Pak zahraju předmět Mandragora, který mě umožňuje buď získat jeden žeton útoku, nebo vybrat hrdinu, který získá dva životy, tak Neville vybere zase sebe a přidá si dva životy. Takže má 8. A poslední tady mám pamatováček, který když zahraju, tak získám jeden žeton vlivu. Takže ho zahraju, získám žeton vlivu. Tak, za 3 žetony vlivu si můžu koupit pouze Reparo, což udělám, takže koupím za 3 žetony vlivu Reparo a jeden žeton útoku přidám sem drakovi. A teďka tady má drako 2, 4, 6 žetonů útoku a on má celkem 6 životů. To znamená, že jsme draka porazili. Jako odměnu získáme, že odebereme z lokace jeden žeton nepřátel. Takže tento žeton odebereme zpět. Žetony útoku dáme zpět do zásoby. A tohoto nepřítele můžeme dát na odkládací balíček. Tak, přejdeme do fáze ukončení tahu, kde se zkontroluje lokace, s tou se nic neděje. Nepřítel byl poražen, takže se vyloží nový nepřítel. Jo? Je důležitý, že vy toho nového nepřítele vykládáte až v té fázi ukončení tahu. To znamená, že kdybych já třeba získal v tomto tahu 3 žetony útoku, drakovi by ke smrti zbýval jeden, tak to neznamená, že já bych mu dal drakovi jeden, porazil tím draka, vyložil nového nepřítele a tomu bych rovnou dal ty dva zbylé. Jo, tak to nejde, protože ten nový nepřítel se odhalí až v té fázi ukončení tahu, kdy vlastně vy už zahazujete i žetony. A novým nepřítelem v této fázi je Crab a Goyle, který způsobí, že vždy, když hrdina v důsledku karet nebo černé magie nebo schopnosti nepřítele odloží kartu, ztratí jeden život. Takže kdykoliv nás karta černé magie donutí odložit kartu, tak si ubereme život kvůli Krebovi a Goylovi. Jo, tady je v důsledku černé magie nebo schopnosti nepřítele. Ta schopnost nepřítele by se využívala pouze tehdy, pokud byste měli tady dva vyložené nepřítele současně, takže až v pozdějších letech. V tomto prvním roce vlastně nás může ohrozit pouze odložení karty v důsledku karty černé magie. A pokud porazíme Kreba a Goyla, tak si každý hrdina dobere kartu. Následně doplníme nabídku bradavických karet a Neville si dobere 5 nových karet. A natahuje opět Harry, který nejdříve vyloží novou kartu černé magie, která je skamenění. Každý hrdina ztratí jeden život a do konce tohoto tahu nemůže dobírat karty. Takže každý hrdina ztratí jeden život a nemůžeme dobírat karty. To znamená, nemůžeme si brát karty z našeho dobíracího balíčku. Ale kupovat karty samozřejmě můžeme. Vyhodnotíme nepřítele. My jsme žádnou kartu odkládat nemuseli, proto se tato schopnost nepřítele nevyhodnocuje. A Harry zahraje své karty, takže máme tady 3x Aloho Mora, takže získáme 3 žetony vlivu. Následně zahrajeme kouzlo Incendio, které nám umožňuje získat jeden žeton útoku a dobrat si kartu. To bychom normálně mohli, ale protože
karta černé magie je skamenění, která nám říká, že do konce tohoto tahu nemůžeme dobírat karty, tak my si tu kartu dobrat nemůžeme, takže jsme získali pouze ten žeton útoku. A pak tu máme Hedviku, která nám umožní buď získat žeton útoku, nebo dva životy. Životů máme celkem dost, tak já si vyberu ten žeton útoku. Tak, mám tady dva žetony útoku, které rovnou dám tady Krebovi a Goylovi, ti mají 5 životů. A za 3 žetony vlivu si koupím, mám jenom jednu možnost, tak si koupím tady kouzlo Reparo. Tak, konec tahu. S lokací se nic neděje. Nepřítele jsme neporazili. A doplníme nabídku bradavických karet. Harry Potter dobere 5 karet. V dobíracím balíčku má pouze 2 karty, takže ty si vezme. Následně zamíchá odkládací balíček. A dobere k těm dvou ještě 3 karty, aby měl celkem 5. Tak a na tahu je Neville. Odhalíme kartu černé magie, která říká, je to expulzo, aktivní hrdina ztratí 2 životy. Tomu Nevillovi teda ty životy celkem mizí, takže ze 7 má 5. Kreb a Goyle opět nic nám nespůsobí, protože jsme nemuseli odložit kartu. A Neville zahraje své karty. Má tady 4x Aloho Mora, takže získá 4 žetony vlivu. 3, 4. A má tady Trevora, který mu umožňuje buď získat jeden žeton útoku, nebo 2 životy. Neville je na tom s životama docela špatně, tak já ho vyléčím a zahraje Trevora a vyléčí si 2 životy. Následně za tyto 4 žetony vlivu koupíme nějaké buď kouzlo, nebo moudrý klobouk, nebo předmět tady máme. Tato kouzlo descenduje celkem fajn, které umožňuje získat 2 žetony útoku, ale je příliš drahé. Neville má pouze 4 žetony vlivu. Tak koupíme si moudrý klobouk za 4. Takže Neville si koupí moudrý klobouk. A to je z jeho tahu všechno. Takže zkontrolujeme lokaci, tam se nic nestalo. Nepřítele jsme neporazili, takže doplníme nabídku bradavických karet. Přibyla tu esence Střemdavy, která umožní vybrat hrdinu, který získá 2 životy. To je celkem dobrá karta za malé peníze. Určitě ta se bude hodit. Neville si dobere 5 karet. V dobíracím balíčku má pouze 3. Proto zamíchá svůj odkládací balíček. A k těm 3 ještě dobere 2. Zbytek dá na svůj dobírací balíček. Natahuje opět Harry. Takže odhalí novou kartu černé magie. Je to ten, jehož jméno nesmíme vyslovit. Přidáme na lokaci jeden žeton nepřátel. Takže jeden žeton nepřátel se přidá na lokaci. Kreb a Goyle opět nic nespůsobí, protože jsme žádnou kartu nemuseli odkládat. A Harry zahraje své karty. Má tady 3x Aloho Mora. Takže zahraje 3x Aloho Mora, to znamená, že dostane 3 žetony vlivu. Má tady kouzlo Incendio, které říká, získej jeden žeton útoku a dober si kartu. Takže získáme jeden žeton útoku a dobereme jednu kartu. Výborně, přišel nám kulový blesk, který zahrajeme.
A ten nám umožní získat jeden žeton útoku. A pokud v tomto tahu porazíme nepřítele, navíc získáme jeden žeton vlivu. To se nám podaří, protože já tady mám ještě fanfrpálovou výbavu, která říká, že získám jeden žeton útoku a jeden život. Takže jeden žeton útoku a jeden život. A následně dám tady tři žetony útoku na Kreba a Goyla. To znamená, že celkem mají pět. Oni mají pět životů, takže jsme je porazili. Odměnou je, že každý hrdina si dobere kartu. Takže Harry dobere jednu, tu si vezmu takhle do ruky a Nevillovi přidáme jednu takhle do balíčku. Nebo na ruku, takhle. Nepřítel je poražen. A my ještě, protože jsme porazili nepřítele, tak tady jsme měli ten kulový blesk, že nám ještě získá navíc jeden žeton vlivu. Takže Harry dostane ještě žeton vlivu. A do ruky si dolízl Hedviku, která říká, vyber jedno, buď získej žeton útoku, nebo dva životy. Žeton útoku nám by byl teďka k ničemu, protože bychom ho stejně neměli tady komu dát. Proto já si zahraju ještě Hedviku a vyberu dva životy, takže Harry má plný počet životů. Následně za čtyři žetony vlivu koupíme, škoda, že nemáme těch pět, ale koupíme si třeba to Incendio za čtyři. Tak, takhle. Následně zkontrolujeme, jo, to je všechno, jdeme do fáze ukončení tahu. Lokace se nemění, vyložíme nového nepřítele. To je Quirrell, který způsobí to, že aktivní hrdina ztratí jeden život. Vždy. A když ho porazíme, tak každý hrdina získá jeden žeton vlivu a jeden život. Quirrell má 6 životů, ale je to poslední nepřítel, který nás čeká. Doplníme bradavické karty. A natahuje Neville. Jo, Harry si ještě dobere 5 karet. A může hrát Neville. Tak, Neville odhalí kartu černé magie. Je to ten jehož jméno, nesmíme vyslovit, která říká, přidej na lokaci jeden žeton nepřátel. Takže už tady máme dva. Následně vyhodnotíme schopnost nepřátel. Aktivní hrdina ztratí jeden život, takže Neville přijde o jeden život. A Neville hraje své karty. Má tady jeden, dva, tři. Tři Alohomora kouzla. Takže to zahrajem. Získá tři žetony vlivu. Následně tady má kouzlo Reparo. Vyber jedno. Buď získej dva žetony vlivu, nebo si dober kartu. Tak my chceme ty dva žetony vlivu, aby jsme si mohli koupit tady to Descendo pro Nevilla. Následně tady má Wingardium Leviosa, získáme jeden žeton vlivu a předměty, které si koupíme v tomto tahu, můžeme dát na vrch dobíracího balíčku. To se hodí. A poslední kartu tady má Mandragoru, kde si může vybrat, že buď získá žeton útoku, nebo vybere hrdinu, který získá dva životy. Životů máme poměrně dost, tak si vybere ten žeton útoku. Tak. Následně zahrajeme ty žetony, takže umístíme žeton útoku Quirrellovi sem do zásoby a máme 2, 4, Neville má 6 žetonů vlivu a to nám bohužel nevíde, jeden nám zbyde, takže 2 za 5 žetonů vlivu si koupí Descendo.
A mně by se hodilo možná spíš koupit, ale asi to nechám být. Pouze předměty bych mohl dát na vrch dobíracího balíčku. Takže, protože kupuju kouzlo, tak to dám normálně na vrch odkládacího. A to je všechno. Víc udělat nemůže. Lokace zůstává. Nepřítel taky. A doloží se zde karta. Neville musí zahodit tento žeton vlivu, protože do dalšího tahu se mu žádný nepřenáší. A dobere si 5 karet. Tak, na tahu je Harry. Harry, protože tady už nejsou karty černé magie, tak tento odkládací balíček se zamíchá. A vytvoří se zde nový dobírací balíček. Tak Harry odhalí kartu. Je to opět ten, jehož jméno nesmíme vyslovit, takže na lokaci přidáme jeden žeton nepřátel. Vyhodnotíme schopnost nepřítele. Aktivní hrdina ztratí jeden život, takže Harry ztratí jeden život. A Harry zahraje své karty. Máme tady dvakrát Aloho Mora, takže získáme 2 žetony vlivu. Následně můžeme zahrát Reparo, které nám umožňuje buď získat 2 žetony vlivu, nebo si dobrat kartu. Já koukám. Já si doberu kartu. Jo, ty 2 žetony vlivu nechci, takže si doberu kartu. Wow. No, tak to nic moc. Přišlo mě znova Aloho Mora. Takže jeden žeton vlivu. A pak tady mám Wingardium Leviosa, získám jeden žeton vlivu a předměty, jež si koupím v tomto tahu, můžu položit na vrch dobíracího balíčku. A pak tu mám neviditelný plášť, získám ještě jeden žeton vlivu. Tak, to je všechno. Mám tady 2, 4, 5 žetonů vlivu, takže za 5 já si koupím to Descendo, protože to mě umožní získat 2 žetony útoku. To je dobrá karta. Tak. Ukončíme tak Harryho, takže lokace zůstává. Aktivní hrdina neporažen, teda aktivní hrdina nepřítel neporažen a doložíme novou bradavickou, doplníme bradavické karty. A Harry dobere 5 karet. Jednu tady má. Následně zamíchá svůj skládací balíček. Dobere ještě 4. Takto. A toto dá jako svůj dobírací balíček. Natahuje Neville, který vyloží kartu černé magie. Každý hrdina ztratí jeden život a do konce tohoto tahu nemůže dobírat karty. Takže každý hrdina ztratí život. A nikdo nemůže dobírat karty. Následně vyhodnotíme tady schopnost nepřítele. Aktivní hrdina ztratí jeden život, takže Neville ztratí ještě jeden život. A následně Neville zahraje své karty. Máme tady 3x Aloho Mora. To znamená 3x žeton vlivu. Máme tady fanfarpálovou výbavu. To znamená jeden žeton útoku a jeden život. A pak tu máme Trevora, který umožňuje buď získat jeden žeton útoku nebo 2 životy. Tak já vyberu ten žeton útoku. Takže takhle vybereme žeton útoku. Tak. Následně umístím žetony útoku na Quirrella. Takže už má 3.
ještě tři a vyhrajeme, protože porazíme nepřátele. A za tyto tři žetony vlivu si... Já si koupím za dva tu esenci střemdavy. Takže za dva žetony koupím tady esenci střemdavy, kterou dám sem. To je všechno, víc nemůžu udělat. Ukončení tahu, lokace nám zůstává, nepřítel neporažen, doplníme bradavické karty. Přišla nám tam další fanfrpálová výbava, to je dobrá karta. A nebyl tento, že ten musí zahodit a dobere si pět karet. V dobíracím balíčku už má pouze čtyři, takže ty si nechá, zamíchá svůj odkládací balíček. A dobere si pátou. Zbytek dá jako svůj nový dobírací balíček. Tak natahuje opět Harry. Odhalí kartu černé magie. Je tu Flipendo. Aktivní hrdina ztratí jeden život a odloží kartu. Takže Harry ztratí jeden život a musí odložit kartu. On tady má čtyřikrát Alohomora a Descendo, takže jednou Alohomora odloží. Následně ztratí další život kvůli tady Quirillovi, takže jde na 6 a zahraje své karty. Takže máme tady třikrát Alohomora, takže tři žetony vlivu. A jednou Descendo, dva žetony útoku. Získáme. Tak, žetony útoku umístíme na Quirilla. A za tři žetony vlivu si koupíme fanfrpálovou výbavu. Ta se mně líbí. Tak. To je všechno, víc Harry udělat nemůže. Ukončení tahu. Lokace zůstává. Nepřítel neporažen. A doplníme bradavické karty. Harry dobere pět karet nových. A může hrát Neville. Neville odhalí novou kartu černé magie. Expulzo, aktivní hrdina ztratí dva životy. Takže Neville jde z 5 na 3. Následně Neville ztratí ještě jeden život kvůli tady Quirillovi, takže už má jenom dva životy. A hraje své karty. Tak, on tady má Descendo. Získáme dva žetony útoku, takže to určitě zahrajeme. Takže získá dva žetony útoku. Moudrý klobouk, Reparo, pamatováček a Alohomora. Tak moudrý klobouk umožní získat dva žetony vlivu. A ještě říká, že pokud si koupíme nějakého spojence, tak ho můžeme dát na vrch dobíracího balíčku a ne na vrch odhazovacího. Jo, že bychom měli jistotu, že nám přijde příští tah do ruky. Reparo, vyber jedno. Buď získej dva žetony vlivu, nebo si dober kartu. Tak si vezmeme třeba žetony vlivu, aby jsme měli na nákupy. Pamatováček, máme další žeton vlivu. A Alohomora, další žeton vlivu. Tak, máme tady 3 a 3, 6 žetonů vlivu. Tak já si koupím, tak Neville si koupí za těch 6, tak koupí třeba dvakrát Reparo. 3 a 3, jo, každá za 3. A následně umístí žetony útoku tady na... Jo, na Quirilla. A on tam může dát jeden, protože tím pádem zde máme 6 žetonů útoku a Quirill je mrtvej. Jo, odměna je, každý získá ještě jeden žeton vlivu, jeden život
každý hrdina, takže i Harry by získal jeden žeton vlivu a jeden život. A to byl poslední nepřítel, kterého nám zbývalo porazit. To znamená, že je konec hry a my jsme vyhráli. Jo, hráči vyhráli. V tomto případě teda jeden hráč, ale za dvě postavy. Jo, ono je pravda, že ten první rok je opravdu jednoduchý. Je to i ten druhý. Je to o tom, abyste tu hru se naučili, jak funguje, jak to dělat co nejlépe. Dá se to stížit třeba tak, že si už na začátku sem umístíte jeden nebo dva žetony těch nepřátel, aby vlastně jste měli takové stížené podmínky, protože nám teďka ani vlastně nepřátelé neobsadili ani jednu lokaci. Takže jako takhle, ono na první pohled se to může zdát až moc jednoduše, třeba pro někoho nudně, že vlastně děláte furt to samý, koupíte si žetony vlivu, nebo koupíte si karty, získáte žetony útoku, dáte je sem pořád dokola, ale věřte, že potom v těch dalších ročnících od toho třetího roku, tak je to mnohem těžší. Potom tady máte těch nepřátel víc, vyhodnotí se jejich schopnosti vždycky, těch všech, co jsou vyložený. Jo, je to pak záživnější, tohle ty první dva roky opravdu jsou jenom na to naučení. Jo, tak doufám, že vás od této hry neodradí to, že to na první pohled, tak to, jak jsem to ukázal, mohlo vypadat až moc jednoduše a jako, no, jak říkám, pro někoho možná trošku nudně. V těch dalších letech, jo, přibývají tam další komponenty v té hře, jsou tam kostky a nějaké další žetony, tak je to pestřejší v těch dalších ročnících. Možná se vám na základě videa zdá tato hra příliš jednoduchá, ale věřte tomu, že čím dále se ve hře dostanete, tím těžším nepřátelům čelíte a zdaleka není tak jednoduché vyhrát. Proto ji doporučuji a určitě jí dejte šanci. Mějte se hezky a příště ahoj!